proti Liberci, kdy jsme vyhráli 3-0 a já jsem dával z nějakých 25, možná 30 metrů krásný gól. Zážitku z Lužánek, ze stadionu z Lužánek mám určitě spoustu a ten nejvíc emotivní je určitě první ligovou branku, kterou jsem střelil Spartě Praha. A i když jsme ten zápas tenkrát prohráli, tak to mi zůstane navždycky v paměti. Pro mě nejkrásnější vzpomínka tady na ten stadion je gól ze Spartou, kdy jsme vyhráli 3-1 a na závěr utkání diváci stáli za lajnou a čekali, až skončí zápas a vběhli potom na hřiště a chtěli od nás nějaký suvenýr nebo nějaké prostě dres, trenky, ale bohužel jsme jim nemohli dát, protože jsme neměli náhradní, takže jsme utíkali před divákama do kabiny. Nejkrásnější vzpomínky v mojí fotbalové kariéře tady za Lužánkama byly vždy v nejsledovanějších zápasech proti Spartě a Slavii. A nejkrásnějším momentem, nebo jedním z nejkrásnějších momentů, byla vyrovnávací branka v zápase Bobby Brno, Slavia Praha 1-1 před 44 tisíci divákama. Dobře, tak na co nejvíc vzpomínám Lužánky? Tak samozřejmě na můj začátek tady, kdy prvním gólem vlastně v pohárovém utkání proti Rapidu jsem se od té doby dostal nějak do základní sestavy a týmu. A pak samozřejmě na skvělý návštěvy, na skvělou atmosféru, která byla asi jako jediná v té době v České republice. Tak co se mi vybaví tady při slově Lužánky, z tohoto stadionu je to fantastická atmosféra, kulisa kolem toho, co chodilo tady lidi na ty zápasy, nabízí se i k zápasu se Spartou, ze Slavií. Já bych vyzdvihl zápas s Chebem, když jsme odehráli tady utkání, jsme vyhráli 6-1, na to nezapomenu, umělo to osvětlení. Dával jsem gól Koubovi z vápna levou nohou, to se nezapomíná. Samozřejmě člověk je tady zpětej s několika vzpomínkama, už jako dorostenec jsme tady natírali například to zábradlí, ať to byl kotel nebo zábradlí mimo kotel. Byla to taková brigáda místo tréninku. Člověk tady vzpomíná na to, jak vlastně za mnou, když se přicházelo na hřiště a vedl nás rozhodčí, tak normálně z kotle šlo úplný teplo, takže když bylo nějakých, já nevím, 5-10 stupňů, už byla prostě zima, tak nás hřály ty hlasivky těch lidí a to byl neskutečný zážitek. No a samozřejmě měl jsem tu čest se tady rozloučit s kariérou a zažít opravdu něco, co tady zažívali hráči před 40 rokama. Takže se na to těším, že možná se vrátíme zpátky do minulosti a zase to tady zaplníme, tak jak ty Lužánky tady vždycky byly samozřejmě zaplněny. No a nemůžu zapomenout to, že jsem tady dal svůj první ligový gól a to jsou všechno vzpomínky, bude jich určitě daleko víc. Ale i vzpomínám na to, kolik jsem měl kolem sebe skvělých fotbalistů a hráčů a věřím, že se tady právě 10.10. zase všichni potkáme a zase si to rozdáme.